Dobré ráno, kamarádi. Já vás zdravím všechny tady u tohohle krátkého videjka. A koukejte, jo, hele. Dneska jsem si udělal výlet na benzinku s linkáčem, jo. Protože víte co, tady strašně mají a prodávají jednu výbornou věc. Hele, koukejte. Tady se dají totiž u nás v Berouně koupit tyhle ty čokoládové flipsky. Věřte nebo ne, ale 20 let jsem to neviděl někde v prodejně. No tak to jsem nemohl odolat, že jo, to jsem prostě musel si koupit. No a samozřejmě, aby to nebylo málo a jak mě jasně znáte, tak to zapijeme super hodným dietním nápojem. No a určitě víte, že jo, že to prostě není všechno, no takže tady máme ještě jeden super lahodný dietní nápoj, jo, ale ten si necháme na pozdější dobu, tak. A to by asi tak bylo všechno, krátký videjko, abyste věděli, že ještě žiju. Tak čus bus bambus, prvíti.